Krásný den, opět z mapy Havířov. Jak vidíte, stojíme s autobusem někde, kde si v Petřvaldě, konkrétně v části Přezny. No a jak vidíte, šipička nám tady svítí na automatické navigaci doprava, takže se budeme muset snažit se někam dostat. No a pojedeme tedy linku 403 z Petřvaldu na Havířov Podlesí. A já jsem si vybral tenhle ten čas a tuhle tu hodinku z několika důvodů. Takže linka, pojedeme teda linku 403. Která tedy, jak to už tady psáno, že to spojuje Havířov s Petřvaldem. A máme tady několik variant tras. Pojedeme klasiku. Protože jedeme Turnus 402. A to právě vidíte, trasa 2, takže opravdu ten klasický. A pro mě je to zajímavé o to, že v okamžiku, kdy skončí jedno video, si okamžitě začnu připravovat druhý, protože na linku 415 nemáme taktéž natočeno. Jinak, když se budeme podíváme tady na linku 415, tak tady máme o nějaký ten údaj. Tak jo, nebudeme se tyko tady tím zabývat, čas nám polenku běží. Se na jízdní řád, já jsem se před chviličkou připlachtil, takže jsem si linku odzkoušel v opačném směru. Není tady v podstatě místo, kde by se dalo zabloudit. Navíc na Šumarku školní už jsme byli a tady na tomhletom, na této části už taky, takže ke konci nebude pro diváky vyhledávající nové části mapy už nebude co ke sledování. Jo, jenomže já jsem se tady zachcíp, takže budeme ještě startovat. Ale naštěstí mi tam ta teplota zůstala. Jinak venku je nějakých 12 stupňů, ve voze máme 15. Takže na to ukážu topení. Tentokrát topím jako dost výrazně, protože ta teplota venku teda nic moc. No a protože jste si na jízdním řádu asi všimli, že tam máme napsaný dvakrát Petřval Brzeny, tak ano, jeden z nich je tato ta naše výjezdní, lomeno výstupní zastávka, lomeno pauza a pojedeme na ty Březiny druhý. Se teda podívám, jestli tady nikdo nestojí, a skutečně ne. No, ostatně by tady vlastně ani stát nemohl, výstupní, nebo neměl by. Ale zase pro linky, které tady projíždí rovně, tak to asi může být i nějaká ta nástupní zastávka. Tak, s mým štěstím se mi trošku dařilo na konfiguraci volantu, ale už je to dobrý. Takže první pokus o natočení tohoto spoje skončil v nepovedených videích. Takže jsem pro změnu přeinstalovával ovladaček pro můj volant, protože se rozhodl tvrdit, že má středová pozice, je ve skutečnosti nějaká takováhle, to mi to furt ukazovalo a nešlo ničemu vnutit
správné nastavení, což je největší prč, protože jak má ten volant hodně starý, tak už na to existují ovladače pouze do Windows 7. A i takovouhle historii se občas člověk musí zabývat. Ale dosti povídání. Petřvald Březiny právě v poklidu opouštíme. Tady jak vidno jezdí častěji auta přes mostek, než bychom jezdili my. No a nejbližší semafor má svoji logiku, protože potřeba bychom se na tu hlavní vůbec dostali. Tak nás to se musí pouštět. Já přiznám se, přemýšlím se, tady je nebo není čidlo. Protože při prvním pokusu o tuhletu jízdu jsem tady stál dost dlouho. A tentokrát to vyšlo mnohem líp. A neřekl bych, že by se to chovalo, jako bych byl na čidlu. Takže je tady hod delší interval. Než by mi bylo bývalo milo. Ale co naděláme, no. Jinak dosledoval jízdu na lince 412. Tam se tato ta chyba volantu už taky projevovala, ale ne v takové míře. Dobrý den, tři. Dobrý den. Jinak, protože to v okolí Havířova neznám, tak mohu jenom typovat, že výzka Petřvald je v spojení několika drobnějších výsek. To ostatně uvidíme za chvilku, až pojedeme poměrně dlouhý úsek, kde se smí jezdit 70. Tady by podle mě měla být 50. A to minimálně do kruhového objezdu, který nás čeká na konci téhleté modré ohrady nebo budovy, já bych řekl, že ohrady. Stávka pod Sokolovnou se nám schovávala, ale už je tady. A jak jste viděli, tak nám ty dva pruhy budou tady končit. Jinak asi jste si všimli, že nejsou tentokrát hlášeny zastávky následující. A je to z toho důvodu, že jsem si o 530 klasicky přeinstaloval a ten skript, který nabízí autor mapy Havířov, jsem si tam nedal. Ten tady mám pouze na Gčku, tedy na klobovém. Ale aspoň vidíte, co udělal jeden skriptík, který jsem si prostě nenahrál semka. Jak tenhle ten skriptík musím teda zaklepat, tak ten pro jiné linky nic nerozbíjí. Tak já otevřu, když tady nikdo není. Tak samozřejmě stále trvá to, že nemám přehratý fond do navigačních šipek. A to mám tedy úmyslně, protože by mi to rozbíjelo jiný mapy, což už je vyzkoušený. Ale pokud chcete jezdit jenom český mapy, tak se tam klidně ten fondík dejte do navigačních šipek. Aspoň nebudu tak potrhaný. On se pozmění i fond tady na těch šipečičkách, respektive na značkách zastávky.
jsme na tom s časem 1,9 na dětí. Říká horní řádek. No a tady právě měl být ten úsek s tou 70. Přesně tak. Takže si teď nastoupáme na zastávku, která se jmenuje Na kopci. Jak příhodné, když budeme opravdu až na horizontu, kde někde ta zastávka je. Já si to přesně nepamatuju, jel jsem to tady jenom jednou, to už jsem ale říkal. A asi si dojdete představit, jak se mi špatně jelo, když mi ten volant nefungoval tak, jak měl. Ale fakt mě to zajímalo, co se mi kde zase přepsalo. Protože existují věci, do kterých zásadně nehrabu. A jednou z věcí je právě nastavení volantu. Šipečku rovně a vidím i zastávkový terčík. A přesně jak jsem říkal, hnedky za horizontem a teda navíc za křižovatkou máme tu zastávku Na kopci. Tak, protože mi nikdo nebude vystupovat, tak tady pro paní odehráme zastávku. Dobré ráno. Dobré ráno. Jo, vlastně mi to nehlásí ty příští zastávky, tak je to jedno. Měl teda jet asi už 50, přece jenom ta 70 byla zrušena tou křižovatkou. Já nebudu ani pospíkat ani tak, protože na této lince jsem si vyzkoušel, že můžu jezdit v podstatě na nulu a že se dá všechno stíhat. Co mi tady splní na zastávce Finské domky. Dobrý ráno. Dejte mi prosím na cestu. Lístek klasický. A tak ne? Promiňte, chtěl jsem jízdenku. A to musíte, chlape, říct taky správnou jízdenku. Normální jízdenku, ty, ale je vždycky typovací soutěž, protože zrovna teď mě přesvědčil o tom chlapec, že normální jízdenka bývá v podání některých panáčků nějaká jiná. Teď se totiž prodávají lístky přestupní a nepřestupní. A když nás bafne normální, tak si hoďte korunou, co přesně chce. A tím, že jsem se umyslně nedíval na nápovědní řádek, tak jsem dopadl, jak jsem dopadl. To je nějaký hub, který mě trošku rozčiluje. A nebo ta stěnice je tak úzká, že se tam ani nevejdu. Viděli se sami, stojí ten chlápek nějak trošku shaderem. A když jsem stál přesně na lajničkách, tak se mu to nelíbilo. A sami jste viděli, že jsme opustili Petřvald. Teď si dáme jízdu mezi městy. Další město je Havířov. Takže my jakožto městská linka jsme měli takový malinký výletíček za město. No, asi jste si všimli, že jsem nezvýšil rychlost nad 50. To z toho důvodu, že tady ta zatáčka moc větší rychlost nesnese. Kde ona by snesla, ale cestující ne. Ostatně to znáte, jak vždycky, když problém po dvou si a mám poznámky na téma, že mu upadla houska.
rychle, to musíš hrát. Stáhnu doprava, protože v zrcátku nevidím předušovanou čáru. Haló. Tak, zastávka se jmenuje Ujelena. Či už by vyplýval, že je někde nějak poblíž nějaká hospůdka. No a přesně jak jsem se bál, tak se nám stalo to nadjetí. Takže pojďme se podívat na autobusík. Já jsem ho ani pořádně neukázal. Je to teda třídveř, opět 30. Polep, který sem patří, tady totiž jezdí společnost 3 ČSAD, tedy sdružení tří různých podniků ČSAD, bývalých. No a pod svým předchozím videem z verze 2.0 mapy Havířov už jsem měl poznámku od autora mapy, čímž mu děkuji, že už ČSAD Havířov akciovou společnost, pardon, 3ČSAD.cz, že už je koupila firma a jméno se mi podařilo vtipně zapomenout, ale kdo se teda couvne do předchozího videa, tak to tam je napsaný komentářích. No, jinak, co tady k tomu říci, no, je to laděný všechno do zelená a zrovna minule jsem říkal něco ve smyslu, že pro hůře vidící lidi je údajně, což nedávno někdo vymyslel, je právě tahle ta zelená barva nejlepší. Ostatně proto, když pojedete po nově opravených schodech metra v Praze, tak tam najdete takovou zelenou zářivku, která svítí pod schodama. A svítí na začátku a na konci schodů. Je to takové docela ostré světlo, když se to nechtěně podíváte. No a to těmto slabozrakým pomáhá najít začátek schodů. Tady probubláme na Petřvaldskou točnu části obce Šumbark. Tak trošičku ztrácíme framy. Mapa Havířov se stává docela náročnou. To mám momentálně detail docela schozený. Nikde žádný pohyb, kontrolka na výstup nám nevysvítí. Na dětí máme minutku, tak si ho budeme držet. Se na nás čekají tu a tam nějaké semafory. Byť to autor mapy Havířova, což je právě Dalibor spolu s dalšími lidmi, pokud mě paměť neklame, tak to načasoval velice dobře. Ostatně, jak jsem říkal, tak v klidu můžu jezdit takzvaně na nulu, a ne jako teďko jedu na tu minutu a půl. A je to opravdu potom krásné poježdíníčko. Jinak se tu tam dostaneme do částí, které už známe. Případně poznáme z jiných linek. Havířov,
Zrovna tady, jak je ta silnice, ta tu... Aha, pardon. Zdravíčko, pane šofér. Děkuji pěkně. Nemáte zač... Zase. Přeslala bych jízdenku. Ale jako ženská jakou. Ten cest taky nemám úplně rád, protože to tady nedá rozumně zatočit. Tady bohužel nenavřeštu tu dodatkovou tabulku, takže nejlí ta třica platí. Takže se budu tvářit, že platí jenom o pracovní dny. Pak někdy, až si vzpomenu, třeba při jízdě se 415, kterou budu chtít točit, se na tu značku pořádně zaměřím a přiostřím si ji, abych si ten nápis přečetl. Když stalo auto, tak bychom museli nejít až nějak takhle, ještě možná mnohem hůř. Dobré ráno. Se nám ztrácely framy, protože se nám načítalo okolí. A už se to načetlo, takže můžeme po bok skočit dál. Můžem. Některé jsme s nějakou linkou jeli rovně, ale myšleno teda z toho směru, kam teď jedeme. Jsme jeli rovně někam dozadu. Co jsme to jeli za linku? 412 zrovna. První místo, tak se na něj podíváme z venkova. Jejda, já jsem rozeřel špatný dveře. Pěkně, děkuju. Dobrý den, tři. Prosila bych nepřestupní jízdy. Děkuji pěkně. Přestupní jízdenku, prosím. Tak, bude sada nepřestupních jízdenek. Dobrý ráno. A jen jsem to řekl, už přišla celodenníka. Dobré ránko. Prosila bych jízdenku. To bude určitě ta dražší. Děkuji pěkně. Nemáte zač. Musíme se to naučit, prostě dávat dražší jízdenku, když se cestující nevyjádří. Kolega. Co pak je to za linku? Tak snad jste si to stíl přečíst, já teda ne. No a mám pocit, že jsem se tam přemotal nějakým osobním autu. Thank you.
Jak jsem si všiml, že tady se ty dveře zavírají docela rychle. Že tam není taková ta pauza, když se dveře ani nehnou, ale jenom zvoní, tady se rovno zavírají. Takže se na tom motor cestující musí zvykat. Problém a i vozidel, když odbočují z pruhu do pruhu. Zvlášť tady končí trošku ostřeji. Tak, kulák byl prázdnej. No, my jsme na železniční stanici, ale budu takhle pokukovat, na kterém stanoviště stavíme. Tak, možná si dáme na zrcátku. Nástupy, výstupy. Přestupní. Ale, co jsem tomu se prodal? Jo, on řekne přestupní. Hm. Ach jo. Přestupní, prosím. Tak to pak jo. Dobrý den. Dobrý den. Jednu nepřestupní, prosím. Díky. No, jak se jsme na tom s časem. Už máme na děti jenom půl minutky. Teďko ponecháme pro tenhle ten kruhák, který je předělen minimálně dvěma semafory. Protože dva jsem potkal směrem tam, teď potkal třetí směrem zpátky. Jinak kulová předělení semafory není výjimka a vířova. Sám jezdím přes Hradec Králové. Takže shodou okolností v tuto neděli. To znamená 4 dny zpátky. Na přes jeden frčel. Další zastávka je u Podloubí. No, zase nějaké načítání okolních tajů. Já jsem si říkal, že když tady projedu, že... že se mi to srovná. A podrží se to v paměti, ale ono viditelně ne. No, co se dá dělat? Tak, holecký semafor naskočil do červený.
což dává náději, že nám tam ta zelená padne. Ale mám pocit, že ještě padá zelená nějaká speciální, nějaká odbočovací, ale tam by teda asi byla hodně krátká, řekl bych. No, nechám to koňovi, a ten má velkou hlavu, ten o tom může přemýšlet. Zdravíčko, mistře. Přestupní jízdenku, prosím. Jo, aha. Tady jsme se ty korle dostali do problému, že panáčkovi říkají přesně opak. A to už jsem vytýkal při verze mapy Havířov jedničky. Nevím, jestli se mi něco nepokazil, že jsem se po Havíru nahrával. Pokud to autor mapy aspoň trošičku opravoval. Ale já měl Havířov smazaný, já jsem začínal od začátku. To znamená, že i hlasy byly smazaný, tak to si myslím, že asi neopravoval. A co naděláme? A ty, hlavně jsme na to přišli hodně rychle. Musíme opravdu koukat na červený řádek. My jsme věděli, jakou jízdenku chce. Na radnici je takový nějaký vlažný provoz. Zdravíčko. Zdravíčko. Na radnici je slabší provoz, to už jsem si všiml, i když jsem jel sem. Na druhou stranu je neděle, takže kdo by co chtěl na radnici řešit, že směrem tam jsem to měl bez nástupu i bez výstupu. Tentokrát jenom nějaký nástup. No. Pak se podívám ze záznamu. A nebo se na ně podívám, ne, jestli se mi to povede. Zajímalo, jestli jsem teda zachrápal. Vy jste to už viděli, já ještě ne. Tady ta zastávka mě tady udivuje, protože značená není. Tady ten nějaký pohyb byl. A nebo jsem to značení přehlídl. Jak se nám ta jízda trošku kazí. Ne, oni tady šli, protože jel další autobus, tak jeden, jeli jsme dva za sebou, tak proto tam byl ten pohyb. Už jsem se lekl, že bych vynechal nějakou zastávku. Naštěstí to byl tento problém. Ostatně, jestli jste dali pozor, tady jsme byli na té radnici, tak známá, někdo právě zvonil s dveřmi, že taky zavíral. Jsem to ve sluchátkách měl.
Dobré ráno. Dobrý den. Takže nepřestupní. Díky. Jednu nepřestupní jízdenku, prosím. Haló. Einen normalen Fahrschein, bitte. Ne. Dankeschön. S časem. No, jsme v kladných číslech, 2 minuty zpoždění. Tak, budeme chvátat. V podstatě už se musíme dostat jenom na autobusový nádraží. Tak bude chybět. Pojďme se podívat na jízdní řád. Teď jsme tady. Blížíme se na zastávku nemocnice. Ještě tam těch zastávek je více jak 5. No, budete mít zase trošku delší video. Co se dá dělat? Ještě zastavíme tady u nemocnice. Já říkám tady, a ta zastávka je až tamhle na horizontu. Strecke bitte. Dankeschön. Kde ty děti ty peníze berou? Kolik se nemýval ani já, když jsem mýval kapesný. Je pravda, že babičky docela zásobovaly. To bylo i v dobách mého mládí. Trošku nedopadne. Žádný výstup. Jo, ale já jsem to neřekl, už je tam. Dobrý den, to nám skončilo opravdu na poslední chvíli. To tedy musím říct. Linkou 402 nám byli. Jeli jsme to tam opačně, kdo si to pamatuje. A co nás jsme tady řešili, jestli nás může něco srazit. To si pamatuju, protože jsem pak byl překvapený, že tam je jedna směrka. Jízdenek, tak nestíhám
zavírat prostřední a zadní dveře, které by to dobou mohly být zavřeny. To se asi taky všimli u těch linek, kde se nastupuje pouze předními dveřmi. To řidiči velice často a rychle zavírají. Mimo jiné i proto, aby tam nelezli neplatící cestující. Takže taková nějaká menší škola. Případně samozřejmě může být větší, ale tím pádem bude hodně roztažená po pozemku. Tak je otázkou, jaký přístup je lepší. Všech zúčastnění dětí, kde případně můžou vznikat takové ty šikany. Jestli když je škola umístěna takhle do paneláku, anebo do nějaké, které má několik pavilony. Ale to bychom zabíhali asi do velkých podrobností. A pro naši hru i zbytečných, to si zase řekněme. A tak jsem se trošku coural. Abych dal hře šanci načíst všechny tajly. Dobré ráno. Dobrý den. Dobré ránko. Celodenníka je tady. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizová. Ano, ano, děkujeme. Kdo pozorně poslouchal změnu tentokrát při výjezdu ze zastávky, tak bylo slyšet, že jsem lehce mrknul o plynový pedál. A pak, když jsem si všiml toho auta, tak jsem zase tu nožku sundal z plynového pedálu, takže jsme se v podstatě odlepili a drobně popojeli. Ale naštěstí jsme do toho auta nevrazili. Tím, že mám dneska zapnuté kolize, tak by to opravdu bolelo. No. Dobré ránko. Zdravíčko. Zastavil jsem opravdu hodně hraničně. Ale bohužel spoždění máme pořád tam máme tu minutku. Už jsem skoro tak jako očekával, že už jsem jí dohnal. A on ne. No jo, ale jezděte v sídlišti více jak 50. Kdyby to bylo v reálu, tak pořád bych podvědomě očekával, že nějaké děcko mi běhne pod kolán.
Tady jste viděli, že se dává přednost chodcům. Tady to má Dalibor, tedy autor mapy Helvířov, dobře ošéfované. Je správně, takže kdo ho má naposlouchaný, tak se nemusí koukat na titulky. Retardér se došouráme na zastávku u garáží. Morgen. Einmal kurz Strecke Schüler bitte. Danke. Není zač. To nám s tím skončil. Požení máme furt. To už jsem řekl dneska tolikrát, že už si připadám jako mluvící automat. Nebo ozvěna. Ale tím, že už jsme na konci trasy, tak už to vlastně ani neřeknu. Vlastně teoreticky ano. Tak já se musím podívat, jak se odstavuju dneska na Z-ku, aha. To znamená, budu stát dole na velkém odstavném parkovišti. Takže po výletu do Petřvaldu budu mít nějakou pauzičku. Relativně super, protože tam jsem měl jenom 10 minut. A uvidíme, kolik nám to tentokrát hodí. Tak, tady na měšku nestavíme. Protože smalinka, která končí přímo na nádraží. Cestující už si povšimli, že už jsme skoro na místě. Vidíte sami, výstupní zastávka je tady a šipka právě na to ostatní plochu Z svítí naprosto jednoznačně, dokonce budeme schovaný i s závorou. No a samozřejmě tradičně, když má cestující vyjde z autobusu, tak chovat jako blázni a duchové.
začnou chodit skrz autobus. A to je jedna z chyb, kterou autor manuálu popisuje, že to tak prostě je. A že to v této verzi ošetřeno není. Ostatně by se našly i další místa, která se z pohledu dopravy nechovají správně. No a stání Z-ko máme tady, ale dva se otevřel dveře, už tam výsledky. Výsledky jsou zde a nepřináší nic nečekaného. Se vám povedlo na kopci odjet o něco dřív. A jinak to bylo úplně nádherný, tak to musíme říct. Takže zpoždění plus minus jedna minuta až na nějaký čestný výjimky. Se nám tady trošku obchodní domů trošku kazilo, ale co naděláme. No a v něm měla skočit jízdní řád linky 415. Přesně tak. Mám celých 38 minut čas, takže si to oddechnu. Trošku si zacvičím a připravím se pro vás na video z další linky. Ale to tedy až příště. Krásný zbytek dne. A někdy zase na viděnou.